Zdar, já jsem Prepsi a vás vítám hry Dying Glass z našeho pátého dílu, už je to náš pátý díl, je to skoro už jako desátý díl, jenom to je opět míň. A to je jedno, skončili jsme tady u Radio Station, ale bohužel tahle už byla taková, myslím, rozbitá, já už teďka ani nevím popravdě, vím, že jdeme, ne vlastně, tam ta byla vzadu rozbitá, tady tahle byla opravená, to jsme opravili a teďka nevím, kam jdeme. Jdeme to říct Rizovi, anebo tak, a jdeme dolů. Popravdě jsem to musel vylízat kvůli videu a už to nikde v životě nechci dělat, spadl jsem. A zabil jsem se, ale to je vedlejší. Oh shit. A tady slyším kamoše. No, tak na vás kašlu teďka, oši, teďka na vás kašlu. Whee! Teďka bychom mohli, jo, tohle se mi líbí, přeskakovat, ty jsou, tak přeskakovat, to byky furt domyme. Bum, dej mu. Ježiši, ty jsi tady tenhle. Umři. Ne, dobrý. Jo, takže teďka bychom měli do Tauru pak, asi, po Rizovi. Nám tady Fulu říkal, já jsem to zrovna nedával moc pozor, ale slyšel jsem, že nám hrozně děkuje, že to je dobrý pro doktora Ziru a doktora ještě někoho. A Kren zas nemůže, to je líny prase, běhej! Tak fakt? Wow. Tak jo, toto je školka. To je školka. Ale ještě nic nebudu říkat o ní, že? Nesmím ani. Jenom říká, že... On má zbraň. Huh! Si vezmu, brácho. Si vzít nemůžu? Slyším kladivo. Prostě tam, jak držou to velký, vole, já nevím, jak to mám říct, jak držou... Já tomu budu říkat kladivo u ní, prostě je... Dá se říct, že to je na způsob kladiva, hele. Autobus, vyletní. Jo, co to máme? Tak to jsem vzal. Co? Ha? Taška. Au. Uhni. Ne, puste mě. Kopočka. Koupa, ne. Já se musím zvyknout na parkour. Parkour. Docela tyhle videa měly, jako, teď jsem vydal první a i druhý, jako dá se říct. A měli úspěch, zhlédnutí, pohoda. A, wow, už se tady zase nějak moc. Přeběhne mi to. Cože, mám sekundu. I'm happy to help. Tak jo, jdeme dovnitř. Job's done. Now it's time to get back to Rice and get that antizin. Vlastně my jsme udělali takovou výměnu, že já opravím rádio, nám dají já jsem mi trošičku, jak to říct. No, prostě jsem vlezl do dveří a ona ještě mluvila. Ale to už jsi říkal minule. Kudňa. Mám mít. Jdeme za Rizem. Aha, jasně. A sakra. Samotný Riz, to vždycky není dobrý. Well, you not only did the job Karim asked of you, but you made it back in one piece. Bravo. Can I get some antizin now? Did you think I would be satisfied so easily? You still have plenty to prove. Look, we really need the drugs. Let me have them now, and then I'll come back and do whatever. You'll get antazine when I say you get it, not one second before. But, as I have established, I am not unreasonable. Do all that I ask of you, and I will give you not one, but two crates of antazine.
All right, fine. What do you want me to do? This will be different from your exploits on the antennas. It will require a bit more persuasion. The imposing of one's will, the creation of one's own rules, that is what makes a man. Do you live by your own rules, Crane? Or are you merely someone else's puppet? I believe I know the answer. Talk to Karim before I decide you are no longer worth the trouble. Jo, mám level. Takže nám kecal, že to jen tak easy nebude, že nám jen tak nedá a takový blbosti. A mimochodem ten Rise už má takový, už mi moc ne, už má takový program, který my chceme a teďka nevím, co si crafting experience. Že můžeme líp craftit, jo. Já vím, že molotov asi úplně nechci. Jako, zatím nemáme žádný plánek na zbraň, jako, to bych chtěl trošičku nějaký plánky na zbraň, nebudu kecat. I can't say I'm surprised that Rise went back on his word. But the GRE won't let me just walk away. Plus, if there's any chance that we can get that Antizin, I have to try. So this time he wants me to gather protection money from the surrounding settlements. And after this, he better hand over the drugs. Wow. Ah, cože? Co? Počkej, co? Ne, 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 máme tady problém jak v druhém díle. Snad nevím, kam mám jít, nebo co jako? To... já se úplně ztrácím. Já nevím, kam mám chodit. Zára, brácho. Ah, my friend. Rice likes you, I can tell. Yeah, how? Because you are still among the living. The task at hand is as easy as can be. You simply have to make a few pickups from some nearby settlements. Which ones? The first is Jafar's wheel station. It's just east of here. But bear in mind, not everyone you talk to today will be in a cooperative state of mind. I'm sure you can be convincing though, no? Wow, takže Krejna nás má rád? No, tak díky tomu, že žijem. Ale to je vedlejší... You hear the drone? Shit, you win in the last minute. No, zastřílí. No. Jdeme ven. I can't say I'm surprised that Rise went back on his word. But the GRE won't let me just walk away. Stále stejné keci. Žádná novinka. A my teďka jdeme kontaktu Gree. Takže jdeme kontaktovat tu společnost, která nás sem hodila. A zase musíme na nějaký vyvýšený post. Post je taky divný. Vyvýšený, já se opravím zbraň. Výšenou blbost, prostě půjdem tam. Je to vysoké, já to se tady s tím hrlačit nebudu. Hopi hopi, to až tam? Jak se tam mám dostat? Na koleje. Na koleje. Popravdě jsem mimochodem z tohohle chtěl udělat nějaký pohledy, jo, ale... to by nebylo ono. Byste si neužili. Takový byl nápad, že udělám z toho pohledy, ale nakonec z toho vzniklo toto! A jo, já musím nahoru. Aaaa, jdeme to kontaktovat. Crane here. Report. Another job for Rice. This one's pretty dirty. He's forcing me to collect the money he's extorting from a nearby village. Just do what he asks and stay close to him. Remember what's at stake. Yeah, Crane out. Já, Crane out, tak se jim to moc nelíbilo. Ale já popravdě bych chtěl najít nějaký autíčko, který bychom mohli otevřít popravdě. A to by se hodilo, počkej, tady vždycky jsou nějaké věci. A yes. A jo, tyhle vlaky mám rád, tady jsou vždycky věci, to je úplně radost tady procházet. No, tak najednou. Kdyby tady bylo nějaký fakt třeba policejní nebo něco takového. Sanitka. A policejní. Teď o tom mluvím. Počkej, tuhle si zabiju jenom. A jo, nějaký pojny krásný. Staneš ještě? Bych si radil bys, ne? Tak jo. A tady máme kladivouna. Podle mě je to kladivoun. Já se s váma halit nebudu.
Dá se říct, že má kladivo. Krásně, vybereme i jo, tak se mi to líbí, tady má každý vojenskou taštičku. Tak asi to byli vojáci, že? A! Trofej. No ty jsem úplně zapomněl, že tady jsou. Tak. A jdeme zkusit ještě rychle vybrat. Shit. To policejní autíčko, není tady nikde zombík, že ne? Půjdeme tak trošku potichoučku. Fko, easy, tak to bychom zvládnout měli, ne? Co je na první pokus, jak rebel? Dvě lékárničky, aaa. Ještě něco? Klid. Klid jsem říkal. Učil jsem se, aaa, policajní, tam bude něco dobrýho. No, nebude easy, very high. Very hard, no tak tohle, vole. Tak to jo, na very high, a je to na první pokus, tak to jo, a máme zbraň, ne, ne. Co je? F6? Počkej, já nemám místo, ne, už. No jasný, já nemám místo. Ičko. Fko. Oh, máme střelnou zbraň. Máme střelnou zbraň. M9, ke mně. Tady mám 31, ale mám něco lepšího. 36, 43. To vyměním za tohle. Oh, máme střelnou zbraň s 8 nábojem a to není moc, ale jako už to je, už můžeme střílet. Ale jak známe ze zombie her, tak jako střílet moc není vtipný, jo, jako lepší je furt bouchat, takže jako ušit. Vezmu si tady věci, nebo nevezmu si nic. Jako tady bude určitě problém náboje, protože jich mám jenom 8, ale jako máme střelnou zbraň a to už jako něco znamená, jo. To je safe, asi to je safe zóna, ne? Tak vypadá. Ano se, ale nějak se tam dostat musí. Já to ještě tady toto proskoumáme a hnedka tam půjdu. Jenom. Jak se tam dostat musí, ve? Říkaj mi, že se tady nějak dostat nemůžu. Otevři. Cože, tak to už je divný, ale. Dobře, tak rozbit to nedokážu. To je divný. Je dál zapravdu, že se tam dostat dá. Počkat, skočili jsme tady tenhle vstup. Ani nefunguje. Co to je jako, to je rozbitý, já chci jít dovnitř. To je jedno. Nebudeme se tím nějak zabývat. A pastička. A já ho nemůžu spustit, jak to? Ne, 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 ne. Bum. No, na mapě je modrý kamoš, toho necháme zatím ještě bejt, protože na to nejsme ještě připraveni úplně. Dá se říct, co myslím. Kareem, I'm by the wheel station. Jsi, a tak, jako, já se tam snažím dostat. To je klacek asi. Není tady něco, co bych mohl vybrat, není, tak jako, otevřete mi, ne? Dobře. Jasně, já jsem jenom debil. Rozumím. Jeffrdar. You Jafar? Oh, understand all. My name isn't important. What's important is that Rice sent me, and that you owe him some money. I've never seen you before. For all I know, you're just some random asshole. Fuck off. I'll tell you what. How about I break both your legs and drag you through the streets back to Rice's place, huh? And then he can explain to you that you should have cooperated. Okay, okay. Jesus. You are one of Rice's thugs. You guys are the only ones who'd act this shitty. Here, here's your money. Take it. And if I have to come back here... You won't get any more attitude. Mi casa, su casa. Just don't hurt me, all right?
Wow, vlastně my za Krejna teďka vybíráme takový, jak dá se říct, daně. Ahoj, frajere. Kareem, it's me. So I just threatened to break an old man's legs. And it worked, didn't it? Next you collect the tribute from the fisherman's village. Co jako? Head east, to the tunnel entrance. There... Aha, to je obchodník. Jo, jdeme tam. Pipí. Dám to? Já ne, ale Crane jo. Jasně. A už bychom měli jet do towera, do věžičky. Do našeho krásného domečka. A mohli bychom obsadit... sakra. Mohli bychom vyzkoušet střelnou zbraně. Oh shit. Co je to? To! On mě zabil! Ježu! Já jsem vystřel dva náboje, ještě jsem ubřel. Já jsem hrozný potrat. Já jsem hrozný potrat. Já jsem taky hrozný potrat, vzalo mi to náboje, že jo? Že mi to vzalo náboje, že mi to nevrátí ty náboje, který jsem tam ztratil. Nevím, ale jo. Ježíš Kriste. Tokrát už na vás kašlu, protože tady stejně nic není. Už to vybrali. A co asi dělám? He wields a lot of power, scares a lot of people. Damn right he does. Listen, mate, time's getting short. I'm almost out of antazine. As much as I hate to admit it, I'm getting worried. I'm doing the best I can out here, Brecken. I know, I know. I understand. I just want you to be aware of the stakes. Oh, I'm infected too, remember? Believe me, I'm motivated. Alright, alright. Here's hoping you can make it back to the tower soon. Takže teď i Crane říkal, že je taky infikovaný, tak ať to, počkat, tady bylo M-ko. Tady někde byl červený baráček, tu, tak já ho ještě obsadím rychle, když dojdeme tam za Crainem, já to rychle obsadím, aby se neřeklo, wow. Kamoš. Tak jo, musíme najít věci, které potřebujeme, takže... Krejne! Kamoš! V našem baráku! Kopneme ho? Ale trefíme se, dobrý plán. Cože... Umři! Jsi nějaký. Cože? Já to mám rozbitý, já. Umří. No, useknu ta hlava, to tě doufám zabije. Ještě dva. Wow. Hele. Collection. Kde jsou ti dva potratí? Nahoře, na střeše, aha. Zároši. Ne, co dělám? Ježíš, já jsem hrozný potrat. Ježíš, co dělám? Já jsem takový hrozný potrat. Ej, tak ty mě naštvali, bych vyzkoušel. A zbraň nechci. Dovně skočím to. Nahoru. Dobře, tak jsem se zbavil. Pohoda. Dobrý, tak jdeme už do ten úkol. Krine! Dobrý, klid. Fuck, tyčka. Vychodem je prdel tohle natáček do Anglight, musíte zapnout první program, který natáčí zvuk z mýho mikrofonu, aby se to dalo poslouchat. A pak zapnout druhý program, aby nahrával hru, aby se to nesekalo, to je fakt jako... Prdel světa, a my jdeme sem? To se mi tady moc nelíbí. Jako? Sem? Fakt? Wow. Ne, že by se mě to tady jako nelíbilo. Nelíbí. Jako tady někdo taky bude? Někomu taky budeme vybírat daně? Já si jenom tady vezmu nějaký... čestky. Takhle se neřekne.
Ať se neřekne. Taška. Mňamina. Medium, to teďka asi otvírat nebudu, anebo to zkusím, dneska mám na to štěstí. Já už jsem ze Skyrimu. To je pohoda. Tak. Tak jo. I just saw something I've never seen before. Bloated, infected, just wow. Exploded. Yeah, we call them bombers. Some of our guys use them to kill other infected. Shoot them, and they take out everything in a 3-meter radius. You kidding me? Keep your distance and you'll be fine. But what about the courier? Was he there? No, I didn't see anybody, just fucking zombies. Hmm. All right. You'll have to go to the village directly, I suppose. Wow. Look for a man named Gerson. Takže viděli jsme novýho infikovaného zombíka. Byl to fešák, je to bomber a já nevím, jestli máme jít tudma, ale myslím si, že už asi ne, jo, půjdeme odsud. Už se to tady se nelíbilo, ale jako byl to fešák, o tom žádná. Jak to říct, byl to bombový. A tudma prej nemůžem. Oheň pálí. Ale mně se nelíbí, že už jako začíná se stmívat, popravdě já bych se na to vysral, Kryne. Abych se na to vysral čistě. Kryne nemůže. A bacha. Se tam na tu věžičku. Já nemám rád věžičky. Já z toho si můžeme dělat safe zone. Tak já bych z toho udělal safe zone a tady bych to zakončil, náš krásný díl, pátý. Ať je trochu delší, jsem to trochu... sakra. Zrovna ty, co? Nakonec. Ježiš Kriste. Máte být mrtví. Voukni si. Jo, vás tady je. Jsi zbouchl vedle. Já se chtěl, aby si zbouchl, ale ne do mě. Pojď, poukni si. Ne, nebouchej. Toto je úplně svinovský tady, já, víš to co, já na vás budu muset, nemůžu na vás kašlat, tak jo. Tak jo, první. Druhý, ne, ještě ne. Tak jo, s vámi si budu muset hrát, hele, mám kámo, kam máš. Au, tak teď už mě nasral, ale kámo, teď už mě nasral. No, bych ti radil, aby se zlekl. Ale tak tohle, no tak to jo. Já jsem... v CS-ku Silver sice, ale... No, tak to bylo hrozné. Doufám, že tě to zabije. Bum, bum. Cože, to je tak silný? Ale no tak, nechte mě. Já tady chci dělat jenom svou práci. Nechte mě. Sráči jedni. Rychle, než přijde. Pora. Dár. Vylezem to rychle, ať to tady nemusím něco... Tak jo, rychle kraj, ne, rychle nahoru, ať už tady nejsem. Ať už tady... rychle pryč. No hnedka bezpečnější, tak jo, co mám tady zapojit? No a... Ne, co já srandu, ne? Co mám tady zapojit, kde to mám zapojit, proč to mám zapojit a kde to mám zapojit?
Já musím vycházet nahoru. Si až srandu, ne? Jak by to tady asi nebylo, jo, ale aj tak jako, to je moc toto. Já nemám rád vejšky. Myslím si, že Crane taky ne. S Cranem se zhodneme, že výšky nejsou naši nejmilejší. Co děláš? Jsi úplně blázen. Crane, podívej se dolů. Já už jenom pár metrů, poslední metry a stejně to tam nebude, teď se bouchám do ramena. Ono to tam nebude, já to vím a vy to víte taky. Já tam lezu pro nic a musím skočit sem. A jako kdybych byl hlen, co to sakra. Ono tady je, ne, jo. Tak jsem lezl kvůli tady něčemu. Tak, safe zone. A teď bych to ukončil, doufám, že se vám pátý díl líbil. Nezapomeňte dát like, odběr a sdílejte to, jestli se vám tenhle díl fakt líbil. A no, uvidíme se u dalšího dílu. Zdar!